jsme docela rádi, že jste přišli a že vás to zajímá. Díka jsem viděl takovou knížku Největší čeští básníci. Říkal jsem si, že podle Vejšky bych na to měl, že by byl asi třetí. A pak jsem zjistil, že nejsem z Brna, že tam jsou všichni z Brna. Tak nevím.